Vrcholem letošní sezóny na ploché dráze u nás doma, ale také na celém světě se stalo letošní finále mistrovství světa na dlouhé ploché dráze, které se jelo už po sedmé v historii na krásném písčitém oválu v Mariánských Lázních. Tuto neděli se sešlo kolem dráhy na 30 000 diváků, kteří viděli souboje 18 špičkových jezdců, mezi kterými nechyběli ani dva naši zástupci, zkušený Aleš Driml už dvakrát druhý v mistrovství světa a na dlouhé dráze poměrně nováček Bohumil Brhel. Nechyběly ani legendy, například Egon Miller, který startoval už v prvním ročníku světového mistrovství v roce 1971. A tak si nyní pojďme celý průběh závodu v Mariánských Lázních ze záznamu přiblížit. Dříve než se ale budeme věnovat první jízdě světového finále, podíváme se na atmosféru před závodem do depa. Pardon, tam jsme se zeptali Simona Viga, kdo je podle jeho mínění hlavním favoritem závodu. Simon pověděl, to je těžká otázka, bude to náročný závod. Do finále postoupili ti nejlepší a o tom, kdo se stane mistrem světa, se rozhodne až na dráze. Na dotaz na šance Aleše Drimla řekl Simon Vig, všichni jezdci, kteří se kvalifikovali do finále, jsou výborní. Aleše znám řadu let, je to vynikající jezdec. Dnes startuje na domácí dráze, všichni kolem něj čekají úspěch a to je nevýhoda. Už byl také dvakrát druhý v mistrovství světa, jednou dokonce za mnou, ale uvidíme, jak to všechno dopadne. Hned první jízda světového finále je velice zajímavá. Od vnitřního oválu uvidíme Olega Kurguskina z Ruska, dále pojede Robert Barr z Německa, Aleš Driml, tedy náš závodník, Louis Valejo z Argentíny, Simon Vig, jezdící s holandskou licencí a Gert Riss. Barva vždy znamená, v jaké pokrývce přilby jezdci pojedou. Pochopitelně, že tato jízda už může hodně napovědět o tom, kdo bude mistrem světa, protože pojedou tři velcí favorité, tedy Driml, Vig a Riss. Pro zajímavost, právě při dvou posledních závodech tady v Mariánských Lázních, kdy se jelo světové finále, zvítězili jednou Vig a po druhé Riss a v obou případech před naším Alešem Drimlem, který skončil druhý. Tady se díváme právě na Simona Viga, vítěze nedávné zlaté přilby v Pardubicích, který už má na svém kontě čtyři tituly mistra světa. Je také velkým favoritem. Tady je argentinský závodník Louis Valejos a vedle něj Aleš Driml s trojkou. Takže na startu je všechno připraveno a nejlépe odjel Simon Vig v zelené kombinaci, ale Driml je druhý. Uvidíme průjezd první zatáčkou. První je Vig, Driml druhý, Riss na třetí pozici. Tak to zatím tedy vypadá, ale podívejte se na Simona Viga, který už získal náskok. Tady je náš Aleš Driml, který si vede velice dobře zatím na druhé pozici. Simon Vig první a takový je také průjezd prvním kolem. Simon Vig, Aleš Driml, Riss a tady už je samotný závěr startovního pole. Poslední je Valejos, ale Aleš Driml velice těžce musí bojovat o druhou pozici a už je třetí. Na druhém místě už je Gert Riss, tedy německý závodník, takže Aleš teď útočí na Risse, aby se dostal zpět na druhou pozici. Vidíte krásný pohled jedné z našich sedmi kamer. V čele je suverénně Simon Vig, druhý Riss, Driml třetí. Na čtvrtém místě Kurguskin, na pátém Barr a šestý jede Valejos. Nájezd do posledního kola, stále sledujeme Aleše Drimla, který se mezi tím opět dostal na druhou pozici. Ne, tak ne, Aleš je Driml stále třetí. První je Vig, druhý je Riss, třetí Driml, ale pozor, útočí tam na něj německý jezdec Robert Barr. Takže stále na první pozici Simon Vig a připíše si své první body. Bude to tedy 5 bodů. Na druhém místě dojede Gert Riss, to je v celku jasné, a souboj o třetí místo zřejmě vyzní pro Aleše Drimla. Ano, Aleš Driml třetí, Barr čtvrtý, na pátém místě Valejos a poslední šestý Kurguskin. Takže vítězem úvodní jízdy se stal Simon Vig, britský jezdec jezdící s holandskou licencí. Druhý dojel Gert Riss a třetí Aleš Driml.
Startmaršál Ladislav Živný, kterého dobře známe z pardubické Zlaté přilby, už volá šestici dalších závodníků ke startu druhé jízdy. Uvidíme od vnitřní dráhy Kelvina Tatema z Velké Británie, dále pojede Jason Crump z Austrálie, Marcel Gerhardt ze Švýcarska, Bernd Diener z Německa, Joe Screen z Velké Británie a náš Bohumil Brhel. Na startu tedy je Marcel Gerhardt, který nastoupil do závodu na poslední chvíli jako náhradník místo zraněného Tonyho Brixe, tedy syna legendárního Perryho Brixe. Ovšem Marcel Gerhardt je už jednou mistrem světa a má také dvě bronzové medaile, to znamená, že bude patřit k favoritům závodu. Mimochodem, jezdci tady dosahují průměrné rychlosti přes 120 km za hodinu. To znamená, že to jsou obrovsky vysoké průměrné rychlosti a Simon Vick, který zvítězil v první jízdě, byl i nejrychlejší v sobotním tréninku. S 11. jsme viděli Joe Screen a tady už by měl být náš Bohumil Brhel, který vlastně startuje na dlouhé ploché dráze letos podruhé ve světovém šampionátu a hned se probojoval do světového finále, ovšem má mnohem menší zkušenosti s dlouhou dráhou, uvidíme, jak se mu povede nyní. Odstartováno a nejlépe odjel Kelvin Tatum, který je také specialista na krátkou dráhu. Tatum a už je druhý, první je Gerhardt. Takže Gerhardt první, Tatum druhý, na třetí pozici útočí Bernd Diener, ale tam je krásný souboj, podívejte se, Diener, to je ta žlutá pokrývka hlavy, modrá je Jason Crump a Jason Crump z toho vytěžil třetí místo. Ale problémy tam měl Kelvin Tatum a zastavuje a vzdává závod, to znamená, že v čele Marcel Gerhardt na druhé pozici Jason Crump a Kelvin Tatum také už mistr světa v družstvech na krátké ploché dráze a medailista z krátké dráhy nepokračuje v závodě, i když výborně odstartoval. Zatím tedy v čele Marcel Gerhardt, na druhé pozici Jason Crump. Bohumil Brhel čtvrtý a nejede mu motocykl. Bohumil Brhel také odpadá, tady se na něj díváme, takže Bohumil Brhel se propadl na poslední pozici a krouží vzadu. Uvidíme, zda dojede alespoň pro ten jeden bod, který by znamenal zisk. Nicméně zatím do posledního kola suverénně v čele Marcel Gerhardt. Tady je Kelvin Tatum v prostředí, který mezi tím odstoupil. To jsme viděli. Gerhardt první, Crump druhý, na třetí pozici Joe Screen. Čtvrtý je Bernd Diener a pátý Bohumil Brhel. Uvidíme, zda takový bude průjezd i cílem, jestli jsou na té protilehlé rovince, kde Gerhardt teď je rychlosti zhruba 160 km za hodinu. A další jezdec vzdává, je to Jason Crump, takže Jason Crump nepokračuje, takže to je dramatická jízda. První Gerhardt, to je jasné, na druhé pozici dojíždí Screen, třetí potom skončil Bernd Diener a čtvrtý Bohumil Brhel. A tady je nešťastný Jason Crump, který měl velice dobře rozjetý závod, byl v jednu chvíli druhý a je také značně rozčílen. Motocykl má poruchu a mladý, nejmladší vlastně účastník tohoto závodu musí jízdu vzdát. A tady je vítěz Marcel Gerhardt. Díváme se na startovní listinu třetí jízdy od vnitřní dráhy. Massimo Mora Itálie, Henry Gustafsson Švédsko, André Polen Německo, Egon Miller také Německo, Marvin Cox je sice z Velké Británie, ale jezdí s německou licencí a Mark Loram Velká Británie. Tady budeme především zvědaví na to, jak si povede veterán světové ploché dráhy Egon Miller, který má číslo 16, to je on, teď právě přijel ve žlutém. Ten dokázal zvítězit jak ve světovém šampionátu na dlouhé dráze, a to třikrát v historii, ale také na krátké. Egon Miller je 248. ročník, to znamená, že je zdaleka nejstarší. Se 14. se díváme na Henrika Gustafsona, tady s 15. přijíždí André Polen a tady už je právě Egon Miller, který momentálně také působí jako televizní komentátor na stanici DSV. Marvin Cox a úplně vlevo bude Mark Lorem. Favoritem by měl být André Polen, kterému se poměrně v Mariánských Lázních v minulosti dařilo
a také zvítězil v Šeslu v semifinále letos. Ladí motocykly u známého Hanse Cirkla. Má tady k dispozici dva motocykly Java. A ještě přijde 13. Massimo Mora. To je italský závodník, který se specializuje na travnatou plochou dráhu. V semifinále skončil 5., takže uvidíme, jak se povede zřejmě souboj německých závodníků proti Švédovi Gustafssonovi. A výborně odjel právě Gustafsson, ale pozor také André Pohlen. André Pohlen a Gustafsson, to je zatím vedoucí dvojice. Gustafsson první, Pohlen druhý. A kde je Egon Miller? Egon Miller útočí a už je druhý. Tak to je fantastické od tohoto závodníka, který zatím startoval ve všech finálových závodech mistrovství světa v historii. V čele zatím Henrik Gustafsson, velká naděje Švédů pro tento závod. Druhý Egon Miller, třetí André Pohlen na čtvrté pozici, překvapivě Massimo Mora, ale je tam také ještě Marvin Cox a Mark Lorem. Pád postihuje v tuto chvíli Henrika Gustafssona, ne, tak je to Marvin Cox. Marvin Cox na zemi, tady se díváme na vedoucího Gustafssona, druhý je Miller. Henrik Gustafsson před Millerem, to je vedoucí pozice, André Pohlen třetí. Na čtvrté pozici Mora, ale teď na něj velice ošklivě zaútočil Mark Lorem a půjde před Itala, který už je poslední z té pětice, když Marvin Cox nejede. Díváme se na Egona Millera, který si drží tu skvělou druhou pozici zatím. To je fantastické od tohoto závodníka. Henrik Gustafsson, nájezd do posledního kola. Gustafsson, Miller, André Pohlen, to je trojice, která už má značný náskok. Mark Lorem čtvrtý a Massimo Mora stále pátý. Odstupy už jsou značné. To znamená, že vše nasvědčuje tomu, že švédský závodník Henrik Gustafsson v této jízdě zvítězí. Diváci jsou trošku zaskočeni, je tady většina německých příznivců, kteří teď sledují vítězství Švéda. Gustafsson první, Miller druhý, třetí Pohlen, čtvrtý Lorem a pátý dojíždí Massimo Mora. Ještě jednou se ale vrátíme k tomu dramatickému momentu, který vlastně přinesl první pád odpoledního programu v Mariánských Lázních a kdy upadl do té doby dobře jedoucí Marvin Cox. Angličan žijící v Německu, který ladí u Otto Weisse, byl čtvrtý v semifinále letos. Ano, tady právě přichází pád a Marvin Cox bohužel končí tuto jízdu tímto způsobem. Ve finále v Mariánských Lázních máme naše dva zástupce, Aleše Drimla a Bohumila Brhela, a tak manažera naší ploché dráhy Evžena Erbana. Bych se zeptal, jaký je vůbec stav naší současné dlouhé ploché dráhy. No tak stav naší dlouhé plochy dráhy je, že bych, trošku horší, než nasvědčuje naše účast ve finále, protože si myslím, že jako celkově dlouhá plochá dráha u nás dost tak nějak skomírá, jelikož špičkoví jezdci jako třeba Tonda Kasper a Topinka, ti to vlastně dlouho vypouštějí. Je to způsobeno tím, že dlouhá dráha je velice finančně náročná, vyladění motocyklu stojí jako hodně peněz, protože se používají speciální díly, a tak si myslím, že jako lidi zatím, jako naši závodníci na to nemají peníze, aby se do toho tak nějak obuli plnou vervou. Mně se jako dost povedlo, že jsem přemluvil na to Bohouše Brhela, protože jsem o něm věděl, že je to závodník rychlej a že na tu dlouho by se hodil. No a dá se, že se tak nějak oděčil tím, že dneska až ve finále jeden z takových tajných typů na umístění vepředu. Takže naše dlouhá plocha je potřeba trošku injekci, určitě finanční, protože opravdu to je nákladný sport a to, co třeba zkusí motocykl na dlouhý dráze, tak to je normální běžný takový zápřah na 5 závodů na krátky. Pohledem na motocykl Aleše Drimla, který drží v bílém Marian Jerout, to je on, vlastně velice talentovaný plochodrážní závodník z Pardubic, který tady působí v roli mechanika Aleše Drimla, si pojďme připomenout, jaká je startovní listina v pořadí čtvrté jízdy. Aleš Driml, který pojede v červené pokrývce hlavy od vnitřního oválu, bude mít za soupeře Marvina Coxe, Olega Kurguskina, André Pohlena, Jessena Krampa a Bernda Dienera.
Tady se právě díváme na Bernda Dienera, který je vlastně rovněž velice známým závodníkem z Mariánských lázní. Startoval tady už několikrát, ovšem je to především specialista na travnatou plochou dráhu. Tady už usedl na stroj Aleš Driml, jak už jsem říkal, dvojnásobný vícemistr světa, který právě by chtěl tady v Mariánských lázních po třetí obstát. Je to také velice zkušený závodník, ročník narození 1953, už oba jeho synové také závodí. A tady je Oleg Kurguskin, který startuje poprvé ve finále, byl šestý v semifinálovém závodě v Šeslu. Tady je postavení na startu čtvrté jízdy. Od vnitřní dráhy Aleš Driml, Marvin Cox, Oleg Kurguskin, André Polen a Jason Crump. Tím posledním řadě je Bernd Diener. Samozřejmě, že největším favoritem je tento muž, Aleš Driml, který ve své první jízdě získal třetí místo. Rovněž tak André Polen, který bude mít 15, dojel třetí a je to rovněž jeden z těch závodníků, kteří by se chtěli probojovat do finále tohoto závodu s jedničkou. Oleg Kurguskin zatím teprve sbírá zkušenosti a tady je právě 15 André Polen, který by podle papírových předpokladů měl být v této jízdě největším soupeřem Drimla. Osmička Jason Crump, pokud si vzpomínáte, na první jízdu také velice dobře začal, ale měl problémy s motocyklem a tady je Bernd Diener. Krásný pohled na startu, takže držme Alešovi Drimlovi palce, aby odjel od vnitřku nejlépe, ale André Polen velice nebezpečně odjíždí. A je první, Aleš Driml je až na třetí pozici, dokonce teď čtvrtý. Driml čtvrtý, ale útočí na třetí pozici a teď se propadá dokonce až na místo páté. Tak to je zatím zklamání. V čele je André Polen na druhém místě. Vidíme Kurguskina, to je velice překvapivé. Polen už je jasně vpředu a tady je krásný souboj. Kurguskin a Bernd Diener. Aleš Driml zatím bojuje teď na čtvrtém místě. Za ním je Jason Crump a Marvin Cox. Aleš Driml se snaží zaútočit na třetí pozici. Tady ho sledujeme na pozici, kterou zatím držel Oleg Kurguskin. Sledujeme Drimla, jak je zalehnutý a dostává se opět do cílové rovinky. Aleš je třetí podle všeho, ano, Aleš Driml na třetí pozici, když stále v čele je André Polen a na druhém místě Bernd Diener, ale zase se Aleš Driml dostal na čtvrté místo, když jej předjel Marvin Cox, takže uvidíme, jaký je nájezd do posledního kola. Stále vede Polen, Diener, Cox, Driml čtvrtý, Kurguskin už je na páté pozici, tedy po tom dobrém startu se propadl. Znamená to, že pokračuje pouze pět závodníků v jízdě. Takže se dívejme, jaký bude průjezd cílem. André Polen zvítězí, to je vcelku jasné. Bernd Diener dojede na druhé pozici. Třetí dojíždí Marvin Cox, čtvrtý Aleš Driml. Pátý Oleg Kurguskin, takže tady vidíme André Polena z Německa, který si dojel v této jízdě pro první místo. Pátá jízda přivádí na start od vnitřní dráhy Egona Millera, dále jede Bohumil Brhel, Simon Wick, Robert Barth, Marcel Gerhardt a Massimo Mora. Znamená to, že se opět střetávají dva možní favorité na titul mistra světa, Simon Wick, vidíte ho ve svítivé zelené kombinéze, a Marcel Gerhardt, ten je takový strakatý, do růžova. Tady je právě Simon Wick, se kterým jsme hovořili před startem tohoto závodu. Simon pochopitelně by rád získal svůj pátý titul světového šampiona. Tady se díváme na Egona Millera, nebo dívali jsme se, už vedle něj přijel i Bohumil Brhel, který by samozřejmě v této jízdě rád obstál, ale ta konkurence Gerharda, který vyhrál v první jízdě, a právě i
dalších jezdců, Simon Naviga, ten rovněž vyhrál a Egona Millera, ten byl druhý, bude velice těžká. Čili pátá jízda je nabitá favority. Miller, Vig, Gerhard, tři velcí favorité na stupně vítězů. Egon Miller si udržuje výbornou kondici a formu. I letos je velkým překvapením letošní sezóny. Každopádně jeho postup z druhého místa v Šeslu byl velkým překvapením, ale startmaršál Ladislav Živný ještě urovnal jezdce. Tak uvidíme, kdo nejlépe odjede, jestli Gerhard nebo Vig. Bohumil Brhel dobře odjel, ale Egon Miller jde vnitřkem spolu s Vigem do čela. Simon Vig teď vnějšky mu točí, ale Bohumil Brhel skvěle. Bohumil Brhel vede na druhém místě. Egon Miller, třetí Simon Vig a čtvrtý Gerhard, tak to je fantastický úvod této jízdy. Bohumil Brhel se teď musí bránit útoku Simona Viga a Egona Millera, ale i Gerharda. Průjezd prvním kolem. Bohumil Brhel první, druhý Vig, třetí Miller, čtvrtý v těchto chvílích. Už Gerhard, ale podívejme se, co je podstatné, že v čele vidíme Simona Viga v těchto chvílích útočit na Brhela. Tady je ten souboj, Bohumil Brhel je druhý, takže Vig první, Brhel druhý, na třetí pozici stále Miller a tam to vypadá na pád. To je nepříjemná situace, vypadá to na Roberta Bárta, ale podívejme se teď na to, že jízda je zastavená, protože na zemi leží zraněný jezdec. Ano, a vypadá to s ním velice nepříjemně. Robert Bárt, ano, to byl ten nepříjemný pád a jízda musí být pochopitelně zastavená, když vedl Vig a druhý byl Brhel. A už je tady rychlý vůz zdravotní pomoci, takže první nepříjemný moment světového finále. A ještě jednou se podívejme, tady byl právě ten útok Bárta na Millera, jasná chyba tohoto německého závodníka. Miller byl vepředu a mohl si volit stopu, čili za nic nemůže. Bárt si pád způsobil svou vlastní chybou a teď jenom věřme, že bude v pořádku. Takže podle všeho vše dobře dopadlo, německý závodník Robert Bárt není odvezen sanitkou, ale spolu se svým motocyklem na vleku, to znamená, že by se tento pád podle všeho měl obejít bez vážnějšího zranění a uvidíme, zda Bárt nastoupí do dalšího průběhu světového finále. V opakované páté jízdě bude pochopitelně chybět Robert Bárt, který zavinil pád po kolizi s Egonem Millerem a byl po právu vyloučen. To znamená, že se pojede v pěti. Uvidíme, zda Bohumil Brhel odjede tak skvěle, jak tomu bylo v prvním případě. Má vedle sebe Egona Millera, to je on, který je úplně uvnitřku. Tady je Brhel a hned po jeho pravé ruce Simon Vig. Ubývá ještě Marcel Gerhard. Tady je a Massimo Mora, který podle papírových předpokladů by v této jízdě měl být outsiderem. Jízda je připravená a Brhel se mu vzepěl motocykl a je poslední, to je smůla. První je Vig, druhý Miller, třetí Gerhard, Brhel čtvrtý a Massimo Mora daleko, daleko vzadu, ale Brhel útočí, dobře, už je třetí, je před Gerhardem a teď je před ním Miller. Stále v čele Simon Vig. Škoda toho nešťastného startu Bohouška Brhela, když se mu vzepěl motocykl a Bohumil ztratil cenné sekundy, ale teď bude útočit na Egona Millera, stále ovšem v čele suverénním způsobem jede Simon Vig a myslím si, že dokazuje i to, že byl v sobotu nejrychlejší v tréninku a že je hlavním favoritem na titul mistra, ale Bohumil Brhel útočí a je druhý! Bohumil Brhel druhý před Egonem Millerem. Bohumil tak předjel legendu světové ploché dráhy, a to nejen dlouhé. Simon Vig suverénně vepředu s obrovským náskokem. Bohumil Brhel druhý, na třetí pozici Miller, čtvrtý Gerhard, to bude pro něj zklamání a daleko, daleko vzadu
Massimo Mora, který by rád alespoň jízdu dokončil, aby získal bod, protože má zjevné problémy s motocyklem. Sledujeme Simona Viga. Znovu opakuji, ve 160-kilometrové rychlosti musí jezdec sklopit motocykl do zatáčky. A tady už je opět rychlý výjezd do posledního kola. Simon Wick, druhý Brhel, třetí Miller, čtvrtý Gerhard, pátý Mora. Pro Bohumila Brhela by to byla dobrá vzpruha, tyto čtyři body. Nutno říci, že ale na Simona Wicka, kterého sledujeme, nikdo zatím nemá. Simon jede suverénně a jede si i pro vítězství v této jízdě, takže cíl první bude Simon Wick, Angličan s holandskou licencí, druhý Bohumil Brhel, to je výborné, třetí Egon Miller, na čtvrté pozici dojel Marcel Gerhard a pátý Massimo Mora. Tak to byla jízda, která nás mohla uspokojit, protože Bohumil Brhel získal čtyři body. Motocykl na dlouhou plochou dráhu je pochopitelně jiný než na krátkou. Pozval bych k sobě Karla Voborníka, předsedu naší plochodrážní komise, abyste trošičku popsal tento motocykl. No tak já bych v první řadě chtěl ukázat ty odlišnosti od motocyklu na krátkou plochou dráhu. Motocykl už vizuálně je podstatně delší. Používá na zadním kole kyvnou vidlici oproti motocyklu na krátkou dráhu, kde je zadní vidlice pevná, tvrdá. Jednou z dalších odlišností je dvoustupňová rychlostní skříň, kde při závodě na dlouhé dráze se při startu startuje na první rychlostní stupeň a po roztočení motoru na určité otáčky jezdec řadí řazením na ruku páčkou, kde to je taky jedna z odlišností oproti krátké dráze, že je tady páčka na spojku a mimo to ještě páčka na řazení. Je to Bovdenové řazení, že pouhým zmáčknutím jezdec přeřadí na druhý rychlostní stupeň a pak už celý zbytek jízdy vlastně jede na druhý rychlostní stupeň. Další odlišností, která se začala používat zhruba před 2 lety, jsou takzvané ležaté motory. To je zase velká odlišnost oproti krátké dráze, kde ten motor u převážní většiny strojů je nastojato ve vertikální poloze. Je to kvůli lepšímu těžišti, lepším jízdním vlastnostem a tak dále. A další odlišností, která je oproti krátké dráze, je přední kyvná vidlice, která zase se používá kvůli lepším jízdním vlastnostem a lepšímu vedení stopy motocyklu. Jo. Jinak, co se týče výkonu těch motorů, ty motory na dlouhou trať mají zhruba o těch 8-10 koní víc než ty motory na krátkou dráhu, protože se jezdí hodně těžké převody, aby ten motocykl měl velkou rychlost, čili ten motor musí mít o dost větší sílu, aby ten těžký převod zvládnul. Do 10. jízdy se kvalifikovali od vnitřní dráhy Egon Miller, Bohumil Brhel, Bernd Diener, Joe Screen, Simon Wick a Kelvin Tatum. Znamená to, že Egon Miller má 11 bodů, Brhel 7, Diener 10, Screen 8, Wick 15 a Tatum 8 bodů. Tady se díváme na našeho Bohumila Brhela, který postoupil jako poslední do semifinále, ale znovu opakuji, že body se sčítají, to znamená, že z této jízdy nepostoupí 3 nejlepší do finále, ale ti, kteří nazbírají nejvíce bodů ze všech účastníků semifinálových jízd. Joe Screen 8 bodů, on to bude mít hodně těžké při postupu, ale naopak Simon Wick, tady se na něj díváme, má plný počet 15 bodů a je na nejlepší cestě postoupit do finále. Kelvin Tatum zatím bodů 8. Zbývají tedy poslední 3 jízdy světového finále. Tady se díváme na Kelvina Tatuma, který měl závod velice dobře rozjetý, pak přišel ten jeden výpadek díky poruše motocyklu, jinak to mohlo být ještě mnohem lepší, ale i tak je zatím výkon tohoto závodníka, který je specialista na krátkou dráhu, velmi příjemným překvapením. Ladislav Živný mu tam dává ještě poslední pokyny, rovná jezdce na startovním roštu a šestice závodníků vyrazí do prvního semifinále. Ještě Bohumil Brhel tam hledá optimální stopu. Je odstartováno Simon Wick v zeleném a nebo Diener. Zatím Wick vnějškem před Dienera, Miller je třetí. Bohumil Brhel, pokud se dobře dívám, na páté pozici, ale snaží se zautočit, ale zatím zůstává pátý. Takže Simon Wick suverén zatím celého programu v Mariánských lázních vede, druhý je Diener, třetí
Miller ale musí tam se velice bránit, že Kelvin Tatum zaútočil na Millera, takže průjezd prvním kolem. Vick, Diener, Miller a Bohumil Brhel bojuje s Kelvinem Tatumem a podařilo se mu dostat se na čtvrtou pozici. Takže Bohumil Brhel jede čtvrtý. Joe Screen zatím uzavírá celé startovní pole. Když se díváte na Bohumila Brhela v krásném detailním záběru, který zatím jede čtvrtý a uvidíme, zda ještě zaútočí na Egona Millera. Tady je průjezd dalším kolem. Vick, Diener, třetí Miller, čtvrtý Bohumil Brhel, ale trošičku stáhl náskok Egona Millera. Tady je opět Bohumil Brhel v detailním záběru. Stále se přibližuje Egonu Millerovi, ale ten zatím kontroluje svou pozici, takže průjezd do posledního kola. Vick, Diener, Miller, Brhel, Tatum a Joe Screen. Takové je tedy pořadí v posledním kole. Simon Vick už je na protilehlé rovince suverénně v čele, ale vy se díváte na souboj Brhela, který ještě se teď snaží zaútočit na Egona Millera. To je zatím ten nejzajímavější moment. Na dráze Simon Vick vítězí v této jízdě. Druhý Diener, třetí těsně Miller, čtvrtý Brhel. Na pátém místě dojíždí Kelvin Tatum a šestý Joe Screen. To znamená, že Simon Vick získává dalších 5 bodů, má jich celkem 20 a je hlavním kandidátem na titul mistra světa. Toto je typické soustředění Aleše Drimla před každou jízdou. Aleš Drimel tak zůstává naším posledním želízkem v ohni, protože Bohumil Brhel do finále nepostoupil. Drimel už byl dvakrát druhý ve finále, letos moc chtěl zvítězit, ale zdá se, že přeci jenom soupeři jsou dnes nad jeho síly. Aleš Drimel si připravil 3 motocykly Java na tento závod, ale přeci jenom i to, že přešel od ladiče Klause Lauše k Dorovi, který už mu ladil na světovém šampionátu tady v 89. zřejmě nebude stačit, ale Aleš Drimel, pokud by v této jízdě uspěl, mohl by samozřejmě ještě finálovou účast vybojovat, ale Gert Riss a Polen, tedy dva němečtí závodníci, jsou na tom velice dobře a ti mají prakticky, pokud neudělají nějakou zásadní jezdeckou chybu, účast ve finále jistou. 6 účastníků jízdy 11. tedy předposlední, už je připraveno na Mariánsko-Lázeňském oválu. Koho tedy uvidíme? Od vnitřní dráhy pojede Henrik Gustafsson, dále Aleš Drimel, Mark Lorem, André Polen, Gert Riss a Marcel Gerhardt. Pokud se podíváme na bodové zisky, tak Gustafsson má 9 bodů, Drimel 8, Lorem také 8, Polen 13, Riss 14 a Gerhardt 9 bodů. To znamená, že Polen a Riss jsou prakticky jistými finalisty. Tady se díváme na Henrika Gustafssona, vedle něj se zařadil Aleš Drimel. S 18 jede Lorem, s 15 Polen, s číslem 6 ještě představíme Gerda Risse a tím posledním je Marcel Gerhardt. Tedy vidíme 2 muže, kteří už se mohou honosit titulem mistra světa, tedy Gerda Risse a Marcela Gerharda, ale to je minulost. Dnes jde o titul roku 94. A nejlépe odjel André Polen, ale Aleš Drimel je na tom také dobře, je teď druhý, to je vynikající. Aleš Drimel na druhé pozici, ale pozor, útočí tam na něj Gert Riss. Krásný souboj o druhé místo a Riss má rychlejší motocykl na té rovince. Rychlejší motocykl a to znamená, že už je druhý. Stále v čele André Polen, ale Aleš Drimel, který dráhu v Mariánských Lázních výborně zná a která mu sedí, se samozřejmě nevzdává. Ještě není konec této jízdy. Drimel už je zase na druhém místě před Rissem, to znamená Polen, Drimel, Riss, Gerhardt na čtvrté pozici. Dramatický souboj, Aleši Drimlovi jde o účast ve finále a pokud by jízda takto dopadla, tak by Drimel byl mezi nejlepší šesticí, ale nepředbíhejme, protože samozřejmě ještě se může hodně stát. Je tam samozřejmě podstatné i to, že Gerhardt má
o jeden bod více než Dreamo do této chvíle, to znamená, že Dreamo potřebuje, aby mezi ním a Gerhardem ještě zůstal jeden závodník, jako v tomto případě Gert Riss. Riss se snaží vše možně zaútočit na Aleše Dreamla. Dreamel zatím drží druhou pozici a už je připraven praporek signalizující poslední kolo. Stále v čele Polen, druhý Dreamel, třetí Riss, čtvrtý Gerhard, na pátém místě Lorem a na posledním překvapivě Gustafsson, kterému vůbec tato jízda nevyšla a který tak zůstává v poli poražených a do finále nepostoupí. Ale sledujeme poslední zatáčku. André Polen vyhraje, to je jasné, ale kdo bude druhý? Pokud Aleš Dreamel udrží tuto pozici, budeme v finále, ale Gert Riss útočí poslední metry. Je to dobré, Aleš Dreamel je druhý. André Polen vítězí, Aleš Dreamel druhý, Gert Riss třetí, Gerhard čtvrtý, Lorem pátý a Gustafsson šestý. Aleš Dreamel tak postupuje do finále mistrovství světa na dlouhé ploché dráze a to je vynikající úspěch. Pojďme se podívat na startovní pozice finálové jízdy. Simon Wick, Bernd Diener, Aleš Dreamel, Gert Riss, André Polen a Egon Miller. To je tedy šestice závodníků, která bude bojovat o umístění na prvním až šestém místě. Šanci na titul mistra světa už mají pouze tři, ale pojďme se podívat na pořadí všech jezdců. Tady je Bernd Diener, 14 bodů. Už být mistrem světa nemůže, ale na stupně vítězů by se při souhře určitých náhod vyjít mohl. Simon Wick, 20 bodů. Tovární jezdec Javy má tedy před sebou velikou šanci získat pátý titul. Vše je připraveno. Odstartováno a Aleš Dreamel dobře odjel. Aleš Dreamel druhý za Simonem Wickem, Egon Miller rovněž velice dobře odstartoval, je třetí, takže se podívejme na to velké drama. Simon Wick první, Aleš Dreamel druhý, Egon Miller tam bojuje o třetí místo, počkáme si na průjezd prvním kolem. Každopádně pořadí první Wick, druhý Dreamel, to by znamenalo, že by si Simon Wick jel pro titul mistra světa suverénním způsobem, takže Wick, Dreamel, Riss, Miller, Diener a André Polen. Tak to je zajímavá situace v těchto chvílích. Aleš Dreamel tam míchá karty. Zatím to vypadá, že Simon Wick si jede pro titul mistra světa pro pátý a to by bylo určitě obrovské překvapení pro všechny, kteří mu už nevěřili. Simon Wick se letos dostal do obdivuhodné formy, vyhrál zlatou přilbu v Pardubicích. Druhý jede stále Aleš Dreamel, třetí Riss, čtvrtý Miller, pátý Diener a šestý Polen. Tak pro Polena to bude určitě zklamání, protože měl obrovskou šanci skončit druhý v mistrovství světa, ale jak se zdá, naděje pro něho padají. Pro druhou příčku si tak jede Gert Riss a budeme zvědavi, zda vůbec Polen udrží bronzovou příčku. Poslední kolo, Simon Wick, Aleš Dreamel, Gert Riss, Egon Miller, Bernd Diener a André Polen. Poslední rovinka, ta protilehlá, po zadním kole Simon Wick jede pro titul mistra světa, to je neuvěřitelné, ani jednou nebyl v dosavadním průběhu závodu poražen. Simon Wick, poslední zatáčka a tento anglický jezdec s holandskou licencí se stává po páté mistrem světa. Simon Wick mistrem světa, Aleš Dreamel druhý v této jízdě, třetí Egon Miller, čtvrtý Polen, pátý Diener. Tak to byla krásná jízda. Pátý titul Simona Wicka, zlatý vavřinový věnec a po zlaté přilbě v Pardubici další velký triumf v České republice. Mimochodem Simon Wick v letošním roce jezdil také naši extraligu za Plzeň a tento moment je určitě jeden z nejkrásnějších v jeho životě. Stříbrná medaile, André Polen Německo, jeho životní úspěch. Podařilo se mu i přesto, že ve finálové jízdě neodstartoval nejlépe a byl dlouho poslední, udržet pozice a skončil tedy druhý. Bronzovou medaili v letošním světovém šampionátu získal muž, který na těchto stupních vítězů stál v roce 1991 jako vítěz, tedy Gert Riss. G
Gertrys, bronzová medaile z letošního šampionátu na dlouhé ploché dráze. Tolik tedy letošní finále v Mariánských Lázních. V roce 1997 se jede další a o dva roky později opět, takže v Mariánských Lázních při takovéto významné akci se těšíme opět na viděnou.